Video je natočeno v rámci soutěže o Pedrův kanál. Vlastním k němu všechna práva a povoluji použití a jeho ukázku v hodnotícím videu na kanále Pedros Game. Zdar Pedro, chtěl bych si vyzkoušet, jestli vlastně já to mám a chtěl bych hlavně bavit lidi, se stříhám a dokonce jsem k tomu udělal takovou jakoby hudbu na pozadí. Děkuji moc krát, že se jen tak prostě pro zábavu můžu zúčastnit. Toť všecko. Stejně tak moc krát děkuju. Počkej, kam se mám dívat? Vánoční dárky? O, co jsi moc hodnej, díky. Joj, cítím se jak děda. Kdyby to nebylo tak těžké, krásou oni pro mě připravili dárček. Už jsem se skoro dobil k tomu dárku. A který je prosím tě můj? Říkáš? Že ten žlutej. Dobrá, tak já se podívám. Když v něm nic není. Viděl jsem tady nějakýho pána, tak si ho zkusím zeptat. Ahoj, ty jsi nějaký zapálený do ty hry, že jo? No, počkej, já si tě chci zeptat. Jak vypadá vůbec žlutá? Au. Aha, tak jo. To byla velice rychlá a stručná odpověď. Kamarádi zelený. Vy si chcete hrát, ale já si s váma hrát nebudu. Víc jsem vám přečet malýho prince, tak toho nechte. Au. Au. Hele, tamhle nějaký velký pán, já se ho půjdu zeptat. Tomu pánovi se musíme dostat, ale že tady je pěkně. Jo, jen co je pravda. Hele, čuníku, neuděláš mi taxikáře. Ne? Kdyby si neremcal, tak by se vyběh jako sportovec. Ale že remcáš? Postel. Vážení, je tu někdo? Haló? Je tu někdo? Dárek jsem si převzal. Někdo tu není. Asi Zimmerfreeze zdarma. Dobrou noc. Thank you.